Zdravím všechny, co musí ty dožerou vosy, dneska vás vítám u dalšího videa a dneska je to Modern Combat 5 Blackout a tyhle dvě moje videa předešly z Modern Combat 5 byly hrozně moc jako sledovaný a tak a dneska si ukážeme pátou misi v Special Ops. Tak, jdeme na ňu. Ten co? Cancer. Oh yes. Takže mě tam nevyběhnou nějaký moc reklamy, když tady pod tím už jedna je. Dobrý, je pryč. Pokusím se to nějak zakrýt. A jdeme na to. Máme. Pen. A už po nás šijou. Svině. Hebni. Shot. Surprise, motherfucker. Hedu. Dobrý. Da. Headshot. Dej mu get shot. Get specked. Takový dva headshoty. Headshot. Další headshot. Marný. Kdyby dostal prostě hlavičku, prostě mrsk. No, přesně tak. To je vonča. Pane bože. RPG. Budu vyhejbat. Svině. Ty krávo. Dobře ubral. Ten z RPG. Tak. Rip. S tím RPGčkem, já to neumím říct, ten cápek z RPG mě štve. Lehni loch dnesku. Rape. Víte co, borci, užijte si to tam. Ach bože, tohle mi moc nejde. A víte co? Proč ne? Užij si to. Kill him. Boom. Dobrý. Máme na mužce. Mrsk ti. Svině, nemám náboje. Mně fakt došly náboje. Jako really. Ok, jdu si pro zbraň. Tak, přeskoč. Já fakt lidi nemám náboje. Fail. Dobrý mám. Libový. Tak, po jednom hezky. Jeden. Sakra, můžeš si lehnout. Lehni si. On má další RPG. Jsme lékarničku. Víte co? Lehni. Oh, dobře, headshot. Ty kráso. Lehni, lochnesko. Kriple, skriplenej. Ten z toho nebojí. Lehni. Mám jenom 100 nábojů. Fuck, that shit. Já na něj jako upřímně trochu seru, protože on se jen tak nedá. To dám do držky takhle. Nažer se hovado. Lustý. Žrrr! Cože, já jsem mu sundal pistolkou. Oh, myš se kompletní na zlato! Takže lidi, kdo je tady profi? Já jsem tady profi! Cancer. 4 minuty, půl, točíme, skvělý. To by mohlo stačit, asi tak, ukážu vám ještě, co jsem dostal novýho. A doufám, že to bude dobrý, kvalitní video a že to bude mít takovou velkou sledovanost, jako například první díl. Ale asi ne, protože vždycky to je takový. Tady se otevřeme dnu. Je open.
Dolů. Pojď. Odhal. Co to je? No skvělý. Ty zbraně jsou taky dobrý. Ty se budou hodit, když budeme mít lepší vlastně tohle. Vybavení nebo lepší prostě ho. Lepšího chlápka. Tak se nám budou hodit. Cože se to chcou upgradenout? Švině. Ale mám dobrý oblek, co říkáte? Mně se to líbí. Zas novej muzo. Ten na prd. Ne, ten je fakt na prd. Ten, co máme, je lepší. Ach, každopádně děkuji za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, což muselo se vám líbit kapach, ale díky teda za sledování, mějte se krásně, jako ta želva. Ah, ahoj u dalších.